Ahoj, ahoj, zdravíme vás z festivalu Mighty Sound. Se mnou je tady tentokrát kapela Pipes and Pints, a to Vince a Mike. Hello guys, ahoj. Ahoj, čau, čau. A vysíláme živě na YouTube, taky na Google+. A vidět nás můžou i fanoušci, kteří jsou přímo teď na festivalu Mighty Sound a jsou v Google+ Relax zóně, kde se můžou i ptát nějaké dotazy. A já bych začala tím prvním, a to je, jak se máte, kluci? How are you today? Dobře, moc hezky, já. Yeah, doing fine, enjoying the festival. It's been raining a little bit, but it's all good now, I think, so we'll be fine. You posted on your website that it will be hell tonight. Že to bude dneska peklo, a teď nevím, jakým jazykem mám na vás mluvit, tak střídavě, že jo? Tak, co to bude za peklo? Jak vypadá peklo v podání Pipes and Pints? Tak bude to naše klasická show, takže snad to bude peklo. Teď jsme rozehrátí po dvou koncertech, co jsme hráli, a it will be hell tonight. Yeah, we're gonna raise hell, as always. I talked to Buster Shuffle, and they said that they're gonna wait for your show, and that they have magic stick, that it will rain all the time, but for your show, there will be no rain, so... Wow. That's very impressive, thank you very much, that's great. Thanks, Buster Shuffles. Takže se kámošíte s těma, znáte se, nebo jenom tak nějak z těch festivalů? No, známe se, hráli jsme s nima v Praze, v Lucerně, a spíš Vojta se s nima hodně bratří, my je tak jako se pozdravíme spíš. You know them? Personally? Buster Shuffle? No, I don't know them personally, but I heard their music and everything, it's absolutely great. Vy budete hrát taky v Německu na festival Back to the Future, oni tam právě hrajou taky, tak možná se tam můžete seznámit. Blíže. Super, tak tam se budeme těšit. Někdo se ptá, jestli máte rádi hip-hop. Hip-hop. No a komentuju to, že máte hezký kšiltovky. Děkuji. Tak jak kdo, já třeba to moc nemusím, ale většina kapely má poslouchá PSH, třeba podporuje český hip-hop, a Mike myslím nemá. Mike, do you like hip-hop? No, I'm not a hip-hop fan, I only enjoy hardcore, punk and well, some good rap with guitars and that's all right, but no hip hop for me. Vy jste teď nedávno natáčeli novou desku, měli jste tady nějakého producenta z Ameriky, byli jste z toho trošku vyklepaný, i co jsem tak slyšela, nervózní z něj, tak kdybyste mohli říct, nebo ty, kdo vlastně za vámi přijel, kdo to produkoval a jaký to bylo? Tak přijel za náma Daniel Randall z Kalifornie. Randall se jmenuje. Byl jako hodný, ale přísný, a vlastně staral se o všechno, o nahrávání, o produkci, a teď momentálně má nahrávku v Americe, kde to míchá, bude to masterovat v jiném studiu, a myslím, že to bude super. Do you like work with Darier? Who? With Darier. I don't get it, which one? I don't know what you mean. Producer. Darien. He's always pronouncing it wrong. Okay, Darien, our producer, yeah. I think he did a great job on the record, and his motivation brought us all tied it together musically, and I think the new record is going to be fucking amazing for people. They're going to love it, I think. I mean, I do. So. How would you compare it to your previous Until We Die? Totally different. The style is different. It's faster. It's more melodical, and it's got more passion and energy. And do you already play some new songs? Will we hear something today? Oh, I think one maybe, but not too much. Long and that's calling me. That's yeah. It. Yeah. Why? Are you keeping it for later? Yeah, we're keeping it for later, and we want it to be a real big surprise, a new record. No old songs, only new songs. We'll be all good. Takže kdy se můžeme přesně těšit na tu desku a na nějaký křest? Kdy to bude? Deska vyjde v říjnu a křest by měl být, myslím, začátkem listopadu. Někde v Praze. Někdo se ptá, jaké kapely posloucháte? Tak třeba dneska, co tu budou, tak Frank Turner, na to se hodně těším, toho mám rád, potom já třeba Gaslight Anthem mám rád, Blanka je nemá ráda, potom Bruce Springsteen, Bouncing Souls, to stačí asi tak. Mike. Man, it's terrible when he talks about his bands, it's like, what are we? This is really strange for me. My favorite bands, which I missed, was Biohazard, I would love to see them. I'm looking forward for the Street Dogs tonight, and the Gallows, great bands. Live shows is amazing all the time. Really gonna enjoy that.
Vy hrajete hodně v zahraničí. Co máte za sebou, třeba už tohle léto nebo před sebou? Tak teď jsme hráli minulý týden někdy v Polsku na Open Air Festu. Hráli block party. Byli tam, no, a my jsme neviděli nic, tam byla strašná mlha. Ale lidi nás přijali super, pak jsme byli v Rumunsku na Best Festu, tam taky hráli Garbage třeba z větších kapel, tak to bylo super. Čeká nás Rebellion v Anglii, taky největší punkový festival. No. To Amerika? Taky nic, Amerika zatím. Nemáme na to finance a nikdo nám... Next year, yeah. To jsme říkali už loni, ale snad. It's a new record, totally different now. Chystáte se na nějaké další festivaly v ČR nebo SR? SR bohužel ne, ale příští týden hrajeme v Přeštěnicích třeba, pak tam je Kelská noc. A nevím. Ale jo, v Čechách hrajeme dost. Jak na stránkách pipesandpie.cz? Jak jste si dali dohromady, se někdo ptá? Get together? I joined Pipes and Pints almost 4 years ago now. He knew me from my old band, the Mugshots, and played one show together. He asked me to sing, and I stayed. No regrets. Best band I ever joined. Kapela v podstatě, kapela se rozpadla, nebo dala pauzu v roce 2008. Zůstal tam jenom Vojta s Tomem, a pak si nabrnkli mě s Mikem zároveň, mě v podstatě oslovili na tomhle festivale. Jestli bych nechtěl hrát, tak jsem to vzal, protože jsem neměl do čeho píchnout. A Ondra se připojil asi o měsíc později. He's the cutest drummer. Děkuji. Máte groupies hodně? Máte faninky? Já nemám. Nevím. You have groupies and which one of you has the most, you know, fans? No idea. I just have to say, I wish I had my župan right now here. Because it's so comfortable on this sofa. But no, I have no groupies. I don't know if I have any. I really don't know. After the show that early, I'm sure there are girls, you know, taking pictures, stuff like that. So, so fans. So, which one of you has the most fans? Is it possible to say? Or is it just the group fans? No, myslím, že jsme byli v Brně na Majálese, tak na nás bylo třeba 500 lidí, ale s Majkem se zastavilo tak 5000. Potom, co jsme procházeli areálem, takže je to jasný. I think Vince does. Vince has all the beautiful girls. It's unbelievable because he's so on cute. On Majáles in Brno, you remember? Yeah. 20,000 photos of you. Oh my god, 20,000, really? Amazing, amazing. Někdo se ptá, proč se jmenujete Pipes and Pines? To vymyslel Vojta. Já na to nerad odpovídám. Nevím, Vojta si to prostě vymyslel. Dudy a piva. To znamená. Jak jde skloupit život jako v kapele s prací? No, musíte mít tolerantního zaměstnavatele, aby to šlo, asi tak. A co, kdyby si takhle měla říct, co lidi z kapely dělají, tak co to je většinou? Tak já jsem třeba grafik, Tomáš je, dělá v restauraci, Ondra je produkční, Vojta dělá pro Benzone a Mike zpívá. Just a singer, yeah. I'm just a singer. I just want to say to my guys, you know, that like playing with my band, it's like a family. There's hard times, there's bad times, but we all have a great connection in music, absolutely. So, thanks a lot for that. Nechybí vám někdy, že v létě, když pořád koncertujete, že nemáte takovéto klasické léto, že byste se mohli poplakovat někde, jet někam s přítelkyněmi na dovču? Někdy nám to chybí, no, proto máme celý září volno. Že si to nějak vykompenzujeme. Takže září pojedete každý někam, se pare, prostě dáte si pauzu od sebe. Tak, přesně. So what are your plans for September, if you are like half month off? I'm gonna go back home to San Diego for 5 weeks and just surf, skate and hang out with some friends, that's all. Chilling. So enjoy the rest of the summer, enjoy your 1 month off and looking forward to your new album. Ok, díky. Taky. A 8, před 8. Před 8, Pipes and Pines. Ciao.